Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Nějak jsme se s Jirkou Froňkem, který má být dnes opět společně se mnou ve vysílání, tak nepodařilo se nám se spojit přes Skype, takže já mu zkusím zavolat teďkon a hned se pustíme k dnešním tématům. Tak Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, já doufám, že jo. Jo, tak výborně, tak teď už se slyšíme, takže je to v pořádku. Teda je to, je ta technika šílená. Ten Skype, jak nám udělal poslední aktualizaci, tak to prostě, tak to prostě zazlobilo. Tak, vážení a milí posluchači, dnešní vysílání samozřejmě je dvouhodinové, tak jak jste zvyklí, můžete psát v první části pořadu na SMSky na náš studiový telefon, v druhé části pořadu potom se budeme těšit na vaše telefonáty. A Jirko, než se dostaneme k dnešním tématům, tak mám na tebe dotaz. Zaregistroval jsi tu šílenou ten šílený cirkus v poslanecké sněmovně, kdy tam Olga Richterová opět hřádila jak černá ruka, kdy teda vedla schůzi poslanecké sněmovny a nejenže nedodržovala tedy ten řád sněmovní, ale dokonce si poslanci pětikolky odhlasovali, že vlastně i když ten postup, kdy nenechali opozici mluvit tak, jak jsou teda nastavený ty pravidla mluvit u toho pultu, tak, že je to v podstatě v pořádku. No, jako nezaznamenal jsem to, neviděl jsem to, ale vůbec mě to neudivuje, protože tady jde vidět, jako kdo je jakoby vláda, kdo je jakoby ten nejdůležitější a kdo jsou prostě jakoby tady zbyteční lidi, kteří překáží té vládě. Jo? Nehledě na to, že teď jsem na Twitteru teda zaznamenal nějaký zase pitomý obrázek Péti Fialy, kde on píše, že jeho vláda zajistila to, že Česká republika nebude odebírat plyn z Ruska a tak dále. Ale zapomněl, že ten odebíraný plyn je jako původně z Ruska, že jo? Což je asi ta hlavní jakoby lež. Jo? A pak je druhá lež ta, že tam píše, že to teda nějakým způsobem prej zvládli, ale já si myslím, že nezvládli nic, protože tu odpovědnost a hlavně cenu těch všech energií tak v podstatě přenáší stát nebo ta jeho vláda, o který on píše, na obyvatele. Mm-hmm. Jo, protože kdo jiný platí ty účty za energie než lidé? Jo? Ty, kteří platili 30 tisíc, dneska platí, já nevím, 100, jo? Protože ta cena je někde v rozmezí dvakrát až třikrát tolik, než standardně platili. Takže já si nejsem úplně jistý, jako co ta vláda zvládla krom toho, že zatížila občany nejenom dražšíma energiema o 200-300%, ale i neskutečnou inflací, jo, veškerý vlastně zdražování. Zavřeli x podniků, dostali spousty tisíců lidí na práh chudoby, okradli důchodce a ukrádat je budou dál. Nakonec se neštítí v podstatě označit důchodce jako zbytečný lidi, který tady jakoby překáží a pojídají nějakému státu peníze. Takže tady vidíme, že opravdu jakoby přístup vlády nebo vůbec členů poslanecké sněmovny nebo senátu vůči lidem, tak je naprosto skandální. Jo? Dneska opravdu těch lidí, těch druhů lidí, jo, těch kategorií máme daleko víc, než to bylo třeba dřív, nebo než to bylo za nějaký totality jiný. Jo? Že prostě byl člověk, podčlověk a jo, něco takového, tak dneska vlastně jediný člověk, tak je buď to v parlamentu, nebo ve vládě, nebo v nějaký neziskovce, ale jako pod lidi, tak je vlastně zbytek, který tam není na tom, jo, jako účastníkem. Takže takhle. Je to přesně tak, jak říkáš, mně z jednání
tedy z toho politického jednání té pěti koalice, trošičku naskakuje husí kůže, protože my jsme tady měli 40 let vládu jedné strany. A v podstatě to, co se teďkon děje v poslanecké sněmovně, a to není jenom tento případ, s tím se setkáváme vlastně od začátku toho jejich takzvaného vládnutí, tak to je vláda jedné pěti strany. To prostě nemá absolutně žádný obdoby. Oni absolutně odstříhli opozici od jakéhokoliv nejenom možnosti teda něco jako měnit, ale od jakýhokoliv dialogu, od jakýhokoliv vyjádření. To je něco naprosto neuvěřitelného. A ještě jsou tak drzí, že si odhlasujou porušování jednacího řádu sněmovny. Pro sebe jo, tady vidí, že opravdu tady vládne jedna strana pod jedním vůdcem, což je jako Péťa Fiala, že jo, jedna strana jako pětikoalice, oni v podstatě ty rozdíly mezi nima jsou nulový, jo, prostě oni opravdu jakoby věří tomu, že jsou jedna vláda, jo, jedna strana, jeden vůdce, jo, a prostě a takhle jako oni pak zacházejí s tou opozicí, protože oni je neberou jako sobě rovný, jo, tady prostě se potírají nějaký základy demokracie, nebo to, na čem ta demokracie by měla stát, jo, a opravdu vidíme, že to nefunguje, když dneska jsou schopní na několik let zavřít oponenta, který nesouhlasí s průběhem třeba covidu, jo, nebo jako s tím chováním, jo, tak oni dneska prostě ho zavřou, jo, něco řekne, no tak ho zavřou, jo, prostě to není jako vysloveně normální. A pak jsou lidi, kteří si můžou říkat, co chtějí, můžou označovat, koho chtějí, můžou ubližovat, komu chtějí, a vlastně ano. Jsou beztrestní, jo, stejně tak jako Fiala, když řekl, že jsme ve válce, pak teda řekne, no, jako jsme ve válce, ale víte, ona to byla metafora, takže když někoho zabiju, tak půjdu sedět za vraždu, ale když někdo zabije někoho jiného, tak řekne, no já jsem ho zabil, ale jako formou jako metafory, jo, a nepůjde sedět, jako takhle to opravdu funguje, nebo takhle to má fungovat, no já si myslím, že v žádném případě takhle to fungovat nemůže ani. Tady si narazil na jednu věc, teda já jsem ji neměl v plánu zmiňovat, ale zmíníme ji teda také. Je neuvěřitelný, s jakou drzostí si dovoluje, a to zejména hlavně tedy Rakušanovo ministerstvo vnitra zacházet, když tady rozjeli regulérní politické procesy, tak Vladimíra Kapala, tak toho odsoudili stejně jako Svobodný rádio za to, že tedy šířili tu podporu genocidy, nebo jak to stojí v tom rozsudku, já jsem to ani nečet, ten rozsudek. Mně stačilo to, co se ke mně dostávali přímo zprávy. Pak tady máš Čermák Tušel, já jsem tam toho názoru těhle z těch dvou, že ano, určitý hranice tam v jistých momentech překročený byly, protože pokud někdo někomu vypisuje nebo vyvolává a vyhrožuje mu, tak to je prostě už překročení. Nicméně celkově, pokud tady máme Novotnýho, který tady točí videa, vyhrožuje lidem a podněcuje k tomu, aby byli podřezávaný, vyvádění z domu, a já nevím, co to tam všechno nazvracel na tom Facebooku. A policie to odloží, i když na to padlo několik žalob, ne trestních oznámení, média psala o žalobách. Tak to je naprosto skandální, to je něco, co prostě s čím se snad nemůžou ani ti, co volili tuhletu antidemokratickou pětikoalici, stotožnit. Já nevím, jak to vidíš ty? No jo, zase se budu opakovat. Opravdu tady ty lidi, kteří tohle to dělají, tak mají status jakoby lidí, ale zbytek podle mě má status jakoby pod lidí, protože já si jinak neumím představit to, že někdo, já jsem viděl video, jo, jak jel ten
starosta Řeporí někde na kole, někdo na něj něco zavolal, jo, nevím, nechci řešit, no, nevím, jestli to bylo hezký nebo špatný, to je jedno, ale on prostě místo toho, aby si pokračoval, šel po svý, protože se nemůže divit, že za ty výroky na něj lidi nadávají, jo, tak on místo toho, aby pokračoval v cestě, tak on se prostě na tom kole otočí, přijede k tomu chlápkovi, začne mu nadávat, začnou se dohadovat mezi sebou a on normálně jako na něj plivne a pak si odjede pryč, jako kdyby to bylo úplně něco jako normálního, že jako jen tak jako můžeš jít, nadávat nikomu, plivat na něj, urážet ho, ubližovat mu a pak jako prostě beztrestně si odjedeš a nikdo po tobě nic nechce, nikdo tě ani nevyšetřuje, jo, řekneš, no ona to byla metafora, že jo. No, oni to špatně pochopili. Oni ty dezoláti nemají mozek. Oni jsou úplně vymaštěný a nerozumí vůbec tomu, že když někdo řekne, že vyžene Čechy z domu a že podřeže a zabije, že jako to je jenom metafora, že to je jako nějaká sranda nebo co, jo. Přitom tohle je minimálně, že jo, dětinský, je to hloupý, je to prostě hlavně slizký a odporný, jak někdo vůbec tohleto jakoby s občanstvím České republiky může vůbec někde prohlásit, jakože, že jako Češi si zaslouží válku a zaslouží si vybít a já nevím, co všechno, jo. Teď zase říká, že Češi, který uvízli v Řecku na tom Rodosu, že jsou v podstatě debilové, jakože si stěžujou, že jako museli spát na letišti, prej, jakože, že jsme jako rozmazlený národ, no tak já nevím, jako jestli jemu by se líbilo jako s dvouma dětma spát někde jakoby na chodbě na letišti a čekat, co bude, nebude, jo, když třeba ten ostrov hoří a tak dále, nevíš, máš strach o rodinu, že jo, takhle to jakoby klasicky jako my lidi tak nějak máme, ale tady vidím, že on je prostě sociopát a on prostě kohokoliv jinýho, kdo má jiný názor nebo kdo jinak vypadá nebo není podle něj jako člověk, jo, tak prostě tak on se k tomu chová jako ke všem, jako k podlidem, jo, opravdu. My jim nejsme rovní, jo, a my jsme holt jakoby na té špatné straně a jsme opravdu teď jako občani druhý kategorie, možná i třetí. Jo. Já si myslím, že až ty úplně poslední, protože já tohleto téma jenom uzavřu tím, že to, co předvádí pětikoalice a to, co předvádí politici a lidé na ně napojení, tak není nic jiného v mých očích, než zneužívání politické moci. To je naprostý zneužití politické moci, říkám v mých očích. A já doufám, že ať přijde jakákoliv vláda po těchto, takže z toho budou vyvozeny patřičné důsledky. Protože porušovat zákony, porušovat ústavu, a což podle mýho názoru k tomu dochází na půdě té poslanecké sněmovny, je trestuhodný a rozhodně by to bez trestu zůstat prostě nemělo. To je takovej vrchol, který tahle republika vůbec od 89. roku nezažila. Prostě nezažila. A tohle, i když teď to srovnám s Německem, i když ano, padají zde hlasy od různých politiků a jménem politických stran, že by měla být třeba AfD zakázaná a podobně, tak na druhou stranu druhým dechem oni přiznávají, že to prostě nejde, protože legislativa a zákony takovýto zákaz nedovolují a neumožňují. Vše musí jít podle práva. Takže v Německu, ať se jim to nelíbí, tak oni řeknou, že se jim to nelíbí, že tam jediná opoziční strana je teďkon druhá nejsilnější vlastně v průzkumech a nebejt CDU-CSU v Unii, tak by byla úplně nejsilnější na prvním místě. Ale na druhou stranu oni sami řeknou ano, ale prostě podle zákona my s tím nemůžeme dělat nic jiného, než jenom na to lidově řečeno držkovat. Tady v České republice, v tomhle bordelu,
si oni dělají úplně, co chtějí. Porušují práva, porušují pravidla, je to něco naprosto neuvěřitelného a stydět by se neměli nejenom tyhleti vládnoucí politici a vůbec všichni, kdo jsou v těchto stranách, v těchto vládnoucích stranách pětikolky, ale i jejich voliči, protože kdyby tohle dělala strana, kterou bych eventuálně volil já, tak já bych se okamžitě proti tomu ohradil. I kdyby to bylo, řekněme, jako vůči té opozici, protože něco takového už nemá s demokracií nic společného. To je naprostá totalita. Jo? Ono nejvtipnější na tom je to, že oni se v podstatě tohodle dovolávali před tím, když vládl, že jo, Babiš. Ano. Jo, oni říkali, no my nemáme prostor, my tohleto, my bychom nebyli takhle nedemokratický, my bychom takhle nerozkrádali stát a my bychom nezvedali daně lidem a my bychom důchodcům nešáhli na důchody a tak dále. Že jo, a dneska, jo, když se ty role v podstatě otočily, tak jak to vypadá? Jo, čím dál tím vyšší zdanění, okrádají důchodce, s inflací nic nedělají, s cenama energií to nikdo neřeší, ono se to vyřeší, oni jakoby jenom odkládají, prokrastinujou a v podstatě čekají, že něco se stane samo. Jo? Že prostě zase nějaký signál, pak vyleze, že jo, Péťa řekne moje vláda. A jasně. Přitom je to naše vláda, kterou my jsme tam nějakým způsobem pomocí voleb dostali, jo, tak prostě si tady hrajou jako na nějakou extraligu a my opravdu jsme jenom bokem, my jsme Bčko, my jsme někde na dně nějaký tabulky vůbec jako priorit týhletý vlády a vůbec jakoby Péti a jde vidět, že Péťa jak si osvojuje tu vládu, jakože jeho, tak jde vidět, že opravdu on v ní jako a priori rozhoduje. Jo, což je šílený, protože tady se vysmívají nějakému severokorejskému režimu, kde vládne teda že jo, Kim Jong-un jako jednotka takzvaně tvrdou rukou, ale jak to vypadá v České republice? No, úplně stejně, vládne tady Péťa Fiala, má za sebou nějakou stínovou vládu, jo, A funguje úplně stejně. Jo? Když někdo něco řekne proti vládě, no tak jde sedět. Když někdo bude zbytečně zlobit, tak na něj pošlou kontroly, pošlou na něj celou veřejnou zprávu a když to nepůjde, no tak zase jako zneužijou policii nebo tajnou službu nebo kohokoliv jinýho, jenom aby ty lidi odstranili. Teď tohle je jakoby realita, to není jako strašení. Jo? Jako já opravdu jsem z toho jako nervózní, protože nevím, jako co se děje kolem mě. Já si nepamatuju, že by něco takového někdy jsem jakoby zažíval. Jo, to je prostě strašný, se nedá komentovat. Jo. Jo, je to můj samozřejmě subjektivní názor. Já kdybych třeba seděl v parlamentu a byl bych tam jako s Péťou, tak bych řekl, ne, všechno je super, všechno je fajn, lidi se mají určitě dobře, vůbec nic není dražšího, já to v té kantýně poslanecký nepoznám, jo, a tady Markétka říkala, že taky jako v pohodě, že nic se neděje, jako že jo, a tady Rakušan vlastně, kolega říkal, že když náhodou bude někdo drzej nebo zloby, tak prostě zřídí na to jednotku a aby je zlikvidovali, jo. Takže my jsme jako relativně bezpečí. Asi takhle bych to jako prožíval taky. Ale já jako z druhé strany barikády to vidím úplně jinak. Přesně tak. Pojďme k dnešním tématům, protože čas nám ubíhá. Já jsem tak, jak titulek dnešního vysílání napovídá, slíbil posluchačům, že se budeme věnovat tématu vyvlastňování a tématu inflace. Ty si v podstatě už to na začátku toho pořadu dnešního nebo toho vysílání dnešního nakousl. Pojďme se nejdříve podívat na to vyvlastňování, protože vyvlastňování není jenom to,
jak to zná asi většina posluchačů, když se řeknou 50. léta, že přišli komunisti a sbírali lidem majetky, vyvlastňovat se dá i jinými způsoby. A naprosto překvapivě vyšel teďkon článek v jednom německém mainstreamu, který odkryl jednu, řekl bych, až šokující skutečnost. A to tu, že už v roce 2019 byl novelizován jeden zákon německý, který vlastně dovolí, a to už od 1.1.2024 legálně vyvlastňovat občany Německa. A vůbec si nedělejme iluze o tom, že to, co se upeče v Německu, tak se zežere i v České republice. Tak, my si to připomeneme, já jsem to měl ve zprávách ve středu, my si tu zprávu teď připomeneme a Jirko, já tě poprosím, aby jsme si to rozebrali, protože to je opravdu něco tak varujícího a varovného, že tady by měli zbystřit posluchači velmi, velmi dobře uši. V Německu totiž od 1.1.2024 přichází takzvané nové rozdělení zátěže, což znamená faktické vyvlastňování občanů. Jaké úpravy tedy budou v zákoně o příspěvcích na sociální zabezpečení a v zákoně o registraci, která se na toto také váže, to vynecháme. Ale pojďme se podívat na ten vyvlastňovací zákon. Od roku 2024 se totiž v Německu očekává řada nových právních předpisů. Týkají se mimo jiné narovnání zátěže, to znamená té finanční zátěže, a možného vyvlastnění majetku a také zákazu vytápění olejem a plynem. Kromě toho dojde ke změnám v zákonech o příspěvcích a registraci fondů sociálních pojištění. Tam to neznamená nic jiného, než že prostě skrouhnou sociální dávky a dávky v nezaměstnanosti a podobně. Co to však konkrétně znamená tedy pro německé občany v tomto případě? Teď se blíže podíváme na tyhle ty plánované novinky a jejich možné důsledky. Já upozorňuji a varuju, že tyto kroky mohou do budoucna očekávat i občané v České republice. Státní dluh je neuvěřitelný. Německo je zadlužený až po uši. Česká republika, jak by smet, a s Fialovou vládou padáme strmě dolů a padat budeme. Takže samozřejmě, že stát bude chtít tyhle ty obrovské díry ekonomické narovnat. A pokud se u těch Němců inspirujou, jakože já na 99,9% počítám, že ano, tak potom teda myslím, že hodně lidí tohleto nedá. Hory dluhů rostou a daňové příjmy klesají. Alarmující situace znamená, že by to totiž mohlo, že v roce 2024 bude zavedeno tedy nové vyrovnání zátěže se značnými finančními důsledky pro spotřebitele. No a právní základ pro přerozdělení majetku byl již vytvořen. Co přesně je to sdílení zátěže? Jedná se o mechanismus vyrovnání zátěže, nákladů nebo ztrát, samozřejmě bavíme se o financích, který je financován občany. V podstatě se jedná o druh vyvlastnění, kdy občané jsou povinni zaplatit státu určitou finanční částku. U Němců to samozřejmě vyvolává vzpomínky na minulost, protože v poválečném období museli Němci platit dávky z majetku, aby vyrovnali právě ekonomickou zátěž. V roce 1952 bylo zavedeno vyrovnání břemen, které mělo pomoci obětem následků války.
Zejména majitelé domů byli vyzváni k vysokým platbám. Dostávali sice příspěvek, ale veškerý majetek nad jeho rámec byl zatížen zvláštní daní ve výši 50%. V důsledku toho mnoho majitelů domů nebylo schopno splácet své dluhy kvůli vysokému daňovému zatížení. Ti, kteří nebyli schopni splátky platit, o svůj majetek přišli. Pro vlastníky to bylo těžké břemeno, které se rovnalo faktickému vyvlastnění. A v podstatě já už jsem se setkal s pojmem a už jsme ho tu několikrát zmiňovali. Nejedná se o nic jiného, než o to, že budou zavedeny nucené hypotéky. To znamená, že když ty, Jirka Froněk, si skoupil a zaplatil dům v hodnotě 7,5 milionu korun, tak 3 milióny 250 tisíc 1.1.2024 v Německu teoreticky za tebou přijde někdo jménem státu a řekne ti, že tuto částku máš v rozmezí například 30 let splácet a neuděláš s tím vůbec nic. Ty, jakožto samozřejmě obyčejný pracující člověk, nebudeš mít na splácení tak vysoké hypotéky, protože máš kupu dětí, manželku a podobně, další závazky, tak ti nezbude nic jiného, než vyhlásit třeba bankrot, nebo to, řekněme, nebo tu nemovitost s tím břemenem prodat, pokud by to bylo možné, a nebudeš mít vůbec nic. Takže a tohle to reálně v tom Německu od 1.1.2024 hrozí a já se opravdu úplně děsím toho, že to přijde i do České republiky, jakože přijde. A teď pozor, já k tomu mám tady jednu takovou zajímavou ještě informaci. Vlastníci nemovitostí a pozemku by si skutečně měli dávat velký pozor. Při nedostatečném zápisu v katastru nemovitostí mohou do konce roku 2023 přijít o jejich domy nebo pozemky. Totiž to podle nového občanského zákoníku neopravené a nedoplněné listy vlastníků povedou k propadnutí majetku státu. Takže ono už jinými kroky to vyvlastňování v podstatě začalo. A to je něco, co je naprosto totožný s vyvlastňováním z 50. let. Jenom se to dělá prostě jinak. Pojďme se podívat, jak vlastně tu novelu toho zákona z roku 1952 rafinovaně v tom Německu připravili. Myšlenka sdílení zátěže, samozřejmě, jak jsem říkal, tak není nová. Krátce po vyhlášení koronavirové pandemie, a prosím vás, my se dneska hodně budeme ještě bavit o té koronavirové pandemii takzvaný, protože ta s tím naprosto úzce souvisí. Na jaře 2020 se objevily návrhy na zavedení systému, který by vyrovnal finanční dopady lockdownových opatření. Některé hlasy, včetně bývalého ministra hospodářství Zigmara Gabriela, se vyslovili pro sdílení zátěže. Určitě si všichni pamatujete na to, jak i u nás se hovořilo o tom, že tu díru, která tady vznikla ne pandemií a virem, ale politickými kroky a politickými v podstatě tím jednáním těch politiků, vyhlašováním lockdownu, uzavírání celých krajů a podobnými nesmysly, takže tyto díry, že by tedy měly taktéž nějakým způsobem vyplnit nebo doplnit občané České republiky, protože mezi lidma koluje strašně moc peněz mají a mají hodně našetříno. Takže toto opravdu není nové. Zpátky do Německa. Od té doby, tedy od toho vyhlášení té šílené pandémie,
se téma sdílení zátěže a jeho možných dopadů objevuje znovu a znovu. Také předseda Německého svazu měst a obcí Markus Lewe zdůraznil, že k financování ubytování ukrajinských uprchlíků je nutné spravedlivé sdílení zátěže. To by se případně mohlo realizovat taktéž od roku 2024. No a základní zákon, protože Němci nemají ústavu, oni mají základní zákon, Grundgesetz, upravuje vlastnictví v článku 14 a uvádí, že vlastnictví má zároveň sloužit obecnému blahu. V souladu s tím je vyvlastnění přípustné pouze pro obecné blaho. My ty výjimky známe taktéž i v České republice, například když se staví silnice, dálnice nebo co a stojí tam nějaký baráky nebo vesnice, tak stát nějakým způsobem může vyvlastnit ty lidi, aby se to mohlo zbourat, že? Ale pozor, on jim dá kompenzace. Ten zákon, který má vstoupit v plat, který vstoupí, ne má vstoupit, ale vstoupí v platnost od 1.1.2024, už s žádnými kompenzacemi nepočítá. Ten už počítá jenom s tím, že se budou z lidí odrbávat peníze, a ne malé peníze. Takže kromě toho článek 106 Grundgesetz tedy uvádí, toho základního zákona, že výnosy z finančních monopolů náleží spolkové vládě, včetně vyrovnávacích poplatků za případné vyrovnání břemen. A pozor! Znepokojující je novela zákona o vyrovnání břemen z roku 1952, a teď si povíme právě, jak to strašně rafinovaně v tom Německu udělali, jo? Která byla přijata 12. prosince 2019, tedy, Jirko, kdy začala pandémie? No, 19. Ano, správně. Tato novela, kterou je na první pohled obtížné jako takovou rozpoznat, to znamená, že si týhle novely v podstatě téměř vůbec nikdo nevšiml. Úprava byla provedena v článku 21 zákona o regulaci sociálních kompenzací, na který zákon o vyrovnávání břemen jazykově odkazuje. A teď bacha. Slovo sociální zabezpečení válečných obětí bylo nahrazeno slovem sociální odškodnění. To znamená, že už se tento zákon nevztahuje na lidi, kteří přišli o majetkovou, řekněme, újmu, tedy v průběhu války, ale nově už se to může vztahovat na úplně kohokoliv, na uprchlíky, migranty, sociálně slabé, nepřizpůsobivé a podobně. Jediné, co mi v tomhle zákoně chybí, tak je ještě donedávna používané slovo solidární. Nějak už to ti Němci tu solidaritu začínají vypouštět. No a jak jsem řekl, tak tato novela vstoupí v platnost od 1.1.2024. Proč však k této změně došlo? A teď se dostáváme k té pandemii zpátky. Mohou být náklady na pandemii nebo dokonce na klimatickou politiku uplatněny pod hlavičkou sociální zabezpečení válečných obětí jako sdílení břemene v zákoně o sdílení břemene? Samozřejmě, že nemohou, proto ty váleční oběti z toho museli vyškrtnout. Změna terminologie na sociální kompenzace naznačuje, že vláda uvažuje o tom, že tyto náklady a další, jak oni tomu říkají, výzvy, což není nic jiného než další prohlubování schodku státního rozpočtu, bude od roku 2024 uplatňovat právě jako toto sdílení zátěže. No a tato novela by od roku 2024 poskytla zcela
nový základ. Pro vlastníky majetku by to mohlo znamenat skryté nebezpečí. Zatím není jasné, zda ke sdílení zátěže skutečně dojde a jak by mohlo vypadat. Spotřebitelé by však měli diskuzi pozorně sledovat, aby zjistili možné finanční dopady a předešli ztrátám. Tak, takže tohleto je tedy k tomu zákonu, k té novele zákona, která jenom přeformulováním vlastně té formulky a vypuštěním dvou slov, tak dostala úplně jiný význam. Potom tady samozřejmě k tomu se váže i další, k majitelům nemovitostí se váže i další novela zákona, a to je ta energetická novela zákona, kdy se zakazuje topení plynem a oleji a tak dále. A tak, jak jsem zmiňoval, tak i změny v systému sociálních dávek. O tom my hovořit nebudeme. Jirko, mě by zajímal teďkon takovej tvůj pohled na to a takovej rozbor k tomu, co jsi právě slyšel, protože Němci toto skutečně udělali, ten zákon připravili, vstupuje 1.1. v platnost, a pokud stát bude chtít lidi vyvlastnit nebo jim nasekat, já když to řeknu opravdu velmi neopatrně, nasekat finanční břemeno nebo finanční zátěž, tak to bez okolků podle práva může klidně udělat. Takhle, já když jsem to poslouchal, ono je to trošku delší, zasek jsem se na pár věcech, ale co je nejdůležitější, jo? Tak dneska u nás platí to, že vyvlastnit lze pouze na základě zákona a pouze za náhradu. Jo, pakliže by to slovíčko za náhradu zmizelo, jo, a ještě k tomu by třeba eventuálně došla nějaká komplikace toho, že by třeba neexistovala nějaká soudní obrana vůči tomu vyvlastnění, no tak pak na základě takového zákona, pakliže by byl úplně stejný jako v Německu, tak by bylo možné legálně vyvlastňovat majetek, že jo, jo, nebo na něj, teda jak říkáš, uvolovat nějaký zátěže, jo, což je opravdu skandální. Já jsem netušil, že v Německu něco takového měli, jako je to možný, že jo, po válce tam moc z Německa nezůstalo a dneska Německo je úplně jinde, než bejvávalo, jo, takže asi jo, asi to funguje, asi to existuje, jo, ale nejhorší je, že prostě v dnešní době si myslím, že tohle to je už opravdu jenom čistá a čirá zlodějna, protože my nejsme v žádném válečném stavu, my nejsme tady po válce, sem prostě atomovka nespadla, že bychom museli se skládat v podstatě na stát. Jo? A to mě vlastně vrací jako do toho druhého záseku, který jsem měl, protože jsem chtěl říct jednu jakoby takovou věc posluchačům, jo, a hovořil se jako o státu, jo, tak stát jako takovej, tak je veřejnoprávní korporace, jo, konkrétně teda územní, jo, že vlastně jakoby lidé nebo občané toho státu, tak jsou členové týhletý korporace, jo, typicky opravdu je to třeba kraj, obec, jo, je to stát, jo, a kdo tu korporaci tvoří, tak vlastně občané, což jsme my. Takže my jsme ti, kteří ten stát řídí. Jo? A k tomu my si volíme tady partu idiotů, říkáme tomu třeba poslanci, jo? A ty pak nám vládnou. Jo? A stát jako takovej, jelikož je teda veřejnoprávní korporace, tak funguje pomocí svých orgánů. Jo, k tomu prostě ty orgány jsou a nějakým způsobem ten stát spravujou. A já jsem docela jakoby naštvanej na určitou část alternativy. Jo, trošku odbočím, jo, protože oni říkají o tom, že stát jakoby neexistuje, že to je nějaká blbost a to. Jo, blbí jsou opravdu oni, protože kdyby si přečetli aspoň
něco málo z veřejné správy, jo, tak veřejnoprávní korporace už existuje vlastně z dob římského práva. Jo, vždycky fungovala. Jo. Když by tomu nevěřili, tak ať si přečtou dílo třeba Maxe Webera a dalších jako lidí, kteří se tomu opravdu věnujou. Jo. Stát opravdu existuje, má zakládací listinu, což je teda ústava, kde je všechno jakoby vypsaný, proč a jak to má být. Jo, takže tato část alternativy, já vím, že se možná trošku střelím do nohy, ale ta by vůbec o takových věcech, kterým vůbec nerozumí, absolutně neměla vůbec mluvit. Jo. To stejný platí i o tom Československu. Helejte, takhle. Československo. Já můžu být smutnej, že Češi a Slováci se rozloučili a šli jakoby každý svojí cestou, mají svůj vlastní stát. Jo. Ale na druhou stranu nemůžu prostě zpochybňovat něco, co sami Slováci třeba chtěli. Jo. I dneska cítím to, že Slováci jsou rádi, že mají vlastní stát a můžou si ho sami spravovat. A zaplať pán Bůh, jsme se vyhli tomu, to, co se dělo třeba v Jugoslávii nebo kdekoliv jinde, kde se prostě vymezovaly nějaký území na samostatné státy. Jo, tam to probíhalo úplně jinak. Takže proč o tom mluvím? Jo? Já mluvím o tom, aby došlo opravdu jakoby k pochopení toho, kdo je stát. Jo? Stát jsme my, protože my jsme členové tohodle státu. Máme občanství České republiky, tudíž jsme jako za ní zodpovědný. Ale to neznamená přece to, že stát bude řídit parta bláznů, který my si tam byť třeba navolíme, dobře, ale oni na nás nemůžou uvalovat takovýhle drakonický opatření, takovýhle drakonický zákony, takovýhle drakonický daně a další. Jo. To prostě jakoby už je zase teď míč opravdu na naší straně. Pakliže oni vytáhnou s takovýmhle zákonem, tak my jako občané pak už musíme jednat, protože tohle jakoby nejde, aby někdo přišel a řekl, tak ty máš hypotéku na barák, má hodnotu, já nevím, 5 milionů, takže nám zaplatíš do 2 let 2 miliony a ten člověk se zeptá, a proč teda? Oni řeknou, no, protože my ty prachy potřebujeme, my je nemáme a nikdo jiný vlastně to nezaplatí. Jo, tak to je právě ten jakoby už řekněme čas jakoby 12 minut po 12. Jo? To prostě jakoby už je pozdě cokoliv řešit. Takže chce to opravdu ty naše orgány, kterými si tam volíme, jo? Tak opravdu jakoby kontrolovat a opravdu proti tomu bojovat. Nelze nečinně jenom jako o tom si vyprávět nebo bát se nebo jo, vítat něco. Jo. My tohle to opravdu nevítáme a my proti tomu budeme bojovat. A budeme bojovat tím, že budeme vlastně odkrývat to, co oni skrývají. Jo. Stejně tak, jako ty jsi to dělal s Istanbulskou úmluvou. Jo. Jo. Četl jsem teď nedávno vyjádření vlastně ze Senátu, myslím, jo, z ústavně právního vlastně výboru, že doporučili neratifikovat Istanbulskou úmluvu. A já si myslím, že tohle je jakoby strašně důležitý krok. Jo, my potřebujeme opravdu mezi ty lidi, mezi naše posluchače a nejenom ty, prostě dostat veškerý tyhle ty informace, které jsou a tak nějak jako někde schovaný pod dekou nebo pod pokličkou, tak se prostě vaří nějaký poslanecký sněmovně. A nesmí dojít k tomu, aby my jsme se probudili až když bude pozdě. Protože pak už nikdo s tím nic neuděláme. Jakmile takovýhle zákon bude platit, jo, a bude fungovat a stát má k tomu orgány, aby vymáhal tenhle ten zákon. A to je právě jakoby už konec. Tam už jakoby nejde přesto nic udělat. A jestli takhle v Německu si schvalujou takovýhle zákon nebo novelu k němu, jo, že prostě tohleto, tu starou úpravu implementujou do nový jakýsi úpravy k tomu, aby okrádali lidi, no tak to je jako něco neskutečného, jo, to, o čem si hovořil, jo. Jo, ale nikdo si to neumí představit, protože oni tomu říkají solidarita,
Oni tomu říkají, budeme se podílet. Kdo se bude podílet? Kdo to bude platit? No samozřejmě, že lidé. Kdo jiný? Stát funguje vlastně z toho, co my zaplatíme. Stát žádný peníze negeneruje. Ten má pár státních podniků. Jo, existují, ano, třeba u nás, že jo, Lesy České republiky, typický státní podnik. Stejně Budvar. Tak jako Budvar, to je taky státní podnik. Jo, Povodí, Ohře a tak dále, všechny tyhle ty podniky jako jsou, nějaký peníze sice vytváří, ale oni je zase utrácí v rámci teda nějaký té organizace, platí zaměstnance a tak dále a tak dále, takže stát jako primárně žádný peníze opravdu negeneruje. Ty peníze tahá pouze z lidí. Pouze z lidí. A jenom je na nás, kolik my si necháme utahat. Ale když by takhle někdo přišel a řekl, no, zaplatíte krom hypotéky ještě státu, jo, další hypotéku, no tak pak si řeknu, no tak já nebudu nic vlastnit a budu šťastnější. Je to přesně tak, a to je to, co předpovídal Klaus Schwab a celý jeho světový ano. ekonomický fórum. Tam nás táhnou. Ano. Ano. Pojďme se podívat teďkon ale k tomu druhému tématu, a to je inflace. Protože ona, ta inflace, samozřejmě nevzniká jen tak, a politická opozice, minimálně v Evropě, v USA, ale i jinde, kritizovala hlavně tedy v rámci té šílené koronavirové pandemie politické kroky. My se k té pandemii musíme vrátit, protože ne teďkon vůbec z hlediska zdravotního, to ponecháme absolutně stranou, to je už dneska irelevantní, ale z hlediska politického. A dochází, pomalu ale jistě, dochází právě na slova kritiku, kteří varovali, že ty příšerné ztráty ekonomické, které díky politickým rozhodnutím vznikly, tak, že budou mít nedozírné následky a že se nemusí odrazit i hned po té takzvané pandemii, ale klidně za rok, za dva. A my nyní zjišťujeme, že skutečně ten k tomu odrazu dochází. Proč tedy inflace přetrvává? Samozřejmě příliš mnoho peněz za příliš málo zboží. Vysoká inflace je tedy globálním jevem. Nyní se ale ukazuje, že je trvalejší, než vůbec mnozí účastníci trhu vůbec předpokládali. Proč? No, protože ti takzvaní účastníci trhu tak na tu koronavirovou politiku taktéž najeli. Vždyť on nám stát dá dotace, on nám to stát proplatí, on nám stát vyrovná ty dluhy. Jo, takže to, já myslím, že takhle to vidím správně, Jirko. Když by ne, tak mě samozřejmě oprav. Ne, vidíš to jakoby správně. Jo? Tak. Nekontroluje vlastně počet peněz. Jo? Ano. My si to trošku rozebereme. Ameriku přeskočíme, i když ta je samozřejmě největ. USA jsou původci inflace, se kterou my se potýkáme, prosím vás. Ale k tomu se dostaneme. Pojďme se podívat do Evropy. Inflace v eurozóně je tedy podobná tím vývojem a průběhem jako v USA. Teď pár čísel. Meziroční inflace vzrostla z 0,3%, což je stav z roku 2020, na 2,6%, což je stav z roku 2021, a na 8,4% v roce 2022. No a přesto, že se očekává, opět ono se jenom očekává, ale stejně ty předpoklady a očekávání nakonec nevyjdou, nebo doteďka nevycházely, ale očekává se, že inflace v roce 2023, tedy v tomto roce, klesne na 5,6%. Nejnovější údaje představují podobně neuspokojivý obrázek, stejně tak právě jako v USA. V únoru se meziroční inflace snížila jen mírně na 8,5
5% z 8,6%. Zatímco takzvaná jádrová inflace vzrostla na 5,6% a je to teda o žádná celá 3% více, než tomu bylo v lednu. Takže měsíční skok byl žádná celá 3%. Ta jádrová inflace, tak to je inflace, do kterého se nezapočítávají potraviny a energie. Vysoká inflace se v žádném případě neomezuje pouze na Spojené státy a Evropu. Samozřejmě týká se to celého světa. Určitě jste zaznamenali všichni, že Turecko má šílenou inflaci, stejně jako Argentina. Ty mají inflaci přesahující 70%. Ale pozor, jedinému, komu se podařilo udržet cenovou stabilitu, tak jsou dvě země. Čína a Japonsko. Takže se tady naskýtá opět otázka, jaký jsou příčiny inflace a co by politici tedy měli konečně dělat, aby se inflace nestala takzvaně endemickou. Tak a teďkon, Jirko, já tě budu hodně žádat o pomoc, protože jsou tu výrazy ekonomický, kterým asi málo kdo rozumí. Takže já se tě budu ptát. Pokud jde o faktory, které nejvíce přispívají k celkové inflaci, stalo se běžným zkoumat různé složky cen. To dělá každý z nás. Koukáme se na ceny potravin, koukáme se na ceny energií, koukáme se na ceny pohonných hmot a tak dále. Přirozeně přicházejí v úvahu ceny energií. Někteří pozorovatelé označují dnešní růst cen za Putinovu inflaci, protože konflikt na Ukrajině v loňském roce nesporně přispěl ke zvýšení nákladů na energie pro podniky a domácnosti. Já bych netvrdil, že k tomu přispěl tak ten konflikt jako takový, ale že k tomu přispěli právě opět politici a jejich politická rozhodnutí, na základě kterých se rozhodli, že prostě nebudou odebírat z Ruska suroviny. Jednoznačně a bez diskuze. Já myslím, že takhle je to v pořádku. No, tento údaj vyvolal naději, že v roce 2023 by inflace mohla být mnohem nižší, protože se neočekává, že by ceny energií letos dále rostly a dokonce by mohly klesnout. V souladu s tím některé hlasy ve Spojených státech a v Evropě varují, že zpřísňování měnové politiky ze strany amerického federálního rezervního systému a Evropské centrální banky hrozí takzvaným přestřelením. Taková varování jsou předčasná, ne-li kontraproduktivní. Inflace má tendenci zpevňovat v důsledku sekundárních efektů. Nejenže v tomto období mnohem více vzrostly ceny výrobců, ale ještě se plně nepromítly do hodnotového řetězce. Jirko, co to znamená? Halo, halo? Jo, už se slyšíme. Jo, už tě slyším. Blbne trošku. Jo. Co myslíš? Jakoby... No, že se ceny výrobců plně nepromítly do hodnotového řetězce. Ještě. Jo. No, jakože ještě jakoby mají třeba nějaký levný suroviny na skladě v uvozovkách, kterých jako vyrábí a proto jakoby ta cena furt se nějak jako ještě drží. Jo. Ale samozřejmě ono, když pak ty suroviny nakupuje dráž, tak pak samozřejmě i dráž vyrábí, jo, nehledě na dalších nákladech, jo, na zaměstnance a tak dále, takže všechny tyhle ty jakoby efekty tak potom vytváří tu finální cenu vlastně v obchodu, takže je dost možný, že ten vývoj prostě takhle jako bude jako dál, jo, takže ona ta inflace neznamená, že oni řeknou, jo, tak bude 5-6%. Jako nemusí bejt, může bejt, ale nemusí bejt, jo. A to je právě jakoby to kouzlo, jo. Já samozřejmě, nebo ty, tak nemáme jakoby štětskou kouli, nedokážeme to přesně jakoby typnout, jo. Ale my se můžeme tady bavit jenom o tom, kam vidíme, že to jakoby spěje. A my vidíme to, nebo aspoň já,
že já neočekávám snížení inflace a určitě ne nějak jako razantní, protože teď jenom taková odbočka, jo? Promiň, že ti to takhle jako trošku kazím, ale když někdo bude chtít, tak se podívá na energypriceindex.com a tam je srovnání jakoby ve světě nebo v Evropě cen energií u domácností, jakoby o finální ceně se bavíme, jo? Ne o nějaký vstupní, ale o opravdový, kterou lidé platí. A vem si, že představ si, že Německo platí, já nevím, 39 centů za kWh elektriky a my platíme téměř 41 centů, jo. Polsko platí 22 centů, Slovensko 20 centů, všichni platí o polovinu míň za elektrickou energii, než my, krom teda jako Německa, který je plus minus autobus rovnatelný, Rakousko, Itálie, Británie, Irsko. Jo, tak to jsou vlastně země, které mají nejdražší energii v Evropě. Dokonce i Švýcarsko, jo, má o 10 centů levnější kWh než my, ale Švýcaři vydělávají taky 5x víc peněz. Jo, a to je naprosto skandální. My jako jedni z největších výrobců elektrické energie máme nejdražší elektrickou energii v Evropě. Jo, oproti třeba Ukrajině, která platí 4 centy, to znamená 10x míň za elektřinu než my. Tak taky něco asi jako špatně v tom světě přece. Teď takhle přece to nemůže být. Když chtějí teda vyrovnávat Evropu, když chtějí, aby všichni Evropani se měli v uvozovkách stejně, tak přece Češi nemůžou mít nejdražší elektřinu v Evropě. Jo, tak kde je teda ta vláda, kde je ta Péťovo vláda, tak jak o ní říká, jak to, že proti tomuhle nezasáhne, jak to, že lidem nepomůže? No protože my lidi prioritou pro tuhletu Péťovo vládu rozhodně nejsme. A když přeskočím ještě k plynu a podíváte se všichni na cenu plynu, tak zjistíte, že máme jenom o trošku dražší plyn než v Německu. Ale jinak zase společně s Rakouskem, Itálií, tak jsme na tom velice bídně. Třeba Ukrajina má 6x levnější plyn než my. Jak je tohleto možný, když teda nebere ten ruský? Tak jaký teda bere, kde ho jako tam vytváří? To jako kolem Kyjeva jsou nějaký, já nevím, plynový pole, jako kde to tam chytají do balónku a roznáší si to jako po domácnostech, nebo já si to nedokážu tohleto představit. Jako my, kteří nejsme ve válce, pomáháme celému světu. Jo, vyprázdníme sklady, rozdáme peníze, všechno všem zaplatíme, jo, prostě poskytneme první, poslední. To není špatný, já neříkám, že to je špatná věc. To je v pořádku, solidarita s ostatníma lidma, s národama je naprosto v pořádku. Ale jak je možný, že máme tak zkaženou, a to jsem velice slušnej, zkaženou vládu, která v podstatě nechá tady lidi platit nejdražší energie v Evropě? A to není vymyšlený fakt. To jsou reální ceny. Nebudu se o tom bavit, že někdo na burze někde nějak kupuje. Koho to z nás, z občanů, zajímá? Mě zajímá, kolik já zaplatím za složenku, stejně tak jako zajímá mě, kolik zaplatí moje rodina, mý známí, mý přátelé na složenkách za energie. A nezajímá mě, jestli Péťa Fiala prozřetelně, tak aby nás jako národ zlikvidoval, nakoupil tu energii, když byla nejdráž. To nevím. Proč? Jako proč mě to má zajímat? Proč my máme mít nejdražší energie? A notabene být největšíma výrobcema. Aby největší výrobce měl nejdražší energie,
tak to je jako neuvěřitelný. To je stejně jako kdyby pekař platil za chleba 100 korun. To je prostě úplně nesmysl, ale vidíš, že opravdu takhle to funguje. Jenomže já ti dám úplně jednoduchou odpověď na to, proč tomu tak je. Je to úplně jednoduchý. Na rozdíl, a teď mám na mysli obyčejné ukrajinské lidi, ne oligarchy a ty vyšší vrstvy, to vůbec, ale obyčejné ukrajinské lidi, tak ten stát, ten jim nemá co vzít. Kdežto u nás, v České republice, jsou lidé, nebo velká část lidí, relativně bohatých. Těm má stát ještě co vzít. A ne málo. V České republice si bohužel, já bych si troufl říct, většina lidí zvykla na to, že je naprosto normální žít na dluh, i když je to dluh státní, a že v podstatě nejenom, že oni si labužírujou, jo, v uvozovkách, já to myslím ironicky teďkon, ale že oni z toho balíku těch peněz, který prostě jim nepatří, který jsou v mínusu, jo, protože to jsou peníze z půjček dalších, takže z toho ještě můžou rozhazovat na nesmysly. A oni žijí v představě, že jich se to netýká a v podstatě, že to se nikdy splatit nemusí. Proč, když USA je nejzadluženějším státem na světě? Proč, když Německo je tuším sedmým nejzadluženějším státem na světě? Proč, když Česká republika se velmi brzo s fialovou vládou zařadí někde mezi ně? Takže rozežeranost, opravdu rozežeranost velké části této společnosti, jo, a teď nemám opravdu na mysli lidi, kteří jako jdou do práce, že, a zaplatí si složenky a prostě nějak výjdou, třeba si zajedou na dovolenou, ušetří peníze a to. Tyhle lidi nemám na mysli, ale mám na mysli takovou tu středně vyšší vrstvu a ty vejš, jo. To je prostě, tady je vidět ten úpadek. Jo, on to za nás někdo zatáhne, on to za nás vždycky někdo nějak vyřeší. Ne, nakonec se to vrátí jak bumerang a ty lidi to budou muset zaplatit ze svýho, protože dluhy se prostě platili a platit budou. My sice máme po 8 hodině, ale pojedeme dál, protože já v tomhletom tématu mám ještě hodně informací a za druhý já jsem tak, se přiznám, rozjetej, že nemám na přestávku nějak ani moc teďko náladu. Takže pojďme se podívat k té inflaci. Jo? Ilustraci, v podstatě pro ilustraci toho, co se děje, tak stačí připomínka z roku 2021. Opět. Míra inflace v USA byla v roce 2021 4,7% a pozor, v eurozóně začala ve druhé polovině roku taktéž zrychlovat. Ještě, a to je důležité, to všichni dobře poslouchejte, ještě před začátkem toho rusko-ukrajinského konfliktu ceny energií v eurozóně prudce vzrostly a výrazně přispívaly k inflaci. No a po vypuknutí tedy toho konfliktu na Ukrajině se amerických trhů dopad války na ceny příliš nedotkl, inflace ale i nadále rostla. Jak tedy tato inflace vznikla? V letech, já to zkusím zrychlit, protože nám tady začínají volat lidi do studia, v letech 20 až 21 se fiskální a měnová politika stala příliš expanzivní. A teď pozor, protože politici spěchali, aby omezili hospodářský dopad té takzvané pandémie a stabilizovali ekonomiku. Tento vývoj probíhal po celém světě, ale zvláště výrazný byl ve Spojených státech, kde byly fiskální stimuly mobilizované Trumpovou a Bidenovou administrativou rozsáhlejší než pokles HDP způsobený právě
tou pandémií. No a fiskální expanze. Jirko, když tak můžeš vysvětlit jenom rychle, co to je fiskální? Halo, halo? Jo, fiskální jako daňová. Jo. Expanze v USA byla navíc doprovázena expanzivní měnovou politikou, protože Fed zasahoval na podporu agregátní poptávky. Aby toho nebylo málo, současně se snížila agregátní nabídka v důsledku narušení dopravy, dopravních řetězců, hodnotových řetězců a trhu práce. Prostě všecko se zastavilo. A protože americká ekonomika má jedinečnou schopnost ovlivňovat ceny na mezinárodních trzích, rozšířila se americká inflační vlna do dalších zemí, v neposlední řadě do menších ekonomik v rámci Evropské měnové unie. Jasný důkaz toho, že inflace sem je importována z USA. V Evropě vstoupil do hry podobný soubor nástrojů fiskální a měnové politiky. Evropská centrální banka nakupovala státní dluhopisy v rámci svého stávajícího programu nákupu dluhopisů PSPP, který Mario Draghi zahájil v roce 2015, a nového programu nouzového pandemického nákupu těchto dluhopisů. Na pozadí klesajících daňových příjmů, a to v důsledku té takzvané pandémie a rostoucích vládních výdajů na podporu rozsáhlých stimulačních programů, to znamená to zachraňování těch podniků a podobně, tak Evropská centrální banka refinancovala na sekundárních trzích drasticky zvýšené rozpočtové deficity členských států. V reálné ekonomice se měnové financování této daňové politiky dostavilo v podobě vyšších transferových výdajů, zvýšené veřejné spotřeby a vyšších veřejných investic. V důsledku toho se zvýšily cenové tlaky. Takže pravda je, ten poslední bod už nebudu říkat, ale pravda je taková, že za inflaci nesou, tak jak to budu jmenovat, po sobě zodpovědnost americká vláda, USA, tedy potom v USA Fed, v Evropě Evropská centrální banka a Evropská komise, která přišla s Green Dealem, který zapříčinil právě tu šílenou inflaci tím zrůstem těch cen energií, a to ještě před tou takzvanou invazí na Ukrajinu, a to díky Green Dealu. Tady je to všechno přiznané, je to tady všecko černé na bílém. Takže pokud někdo hovoří o Putinovo inflaci, tak je úplně mimo, protože ta inflace přišla z úplně opačného konce světa. Jirko, jestli k tomu ještě chceš něco dodat? No, mluvil jsi o fiskální expanzi. Ano. A to je jakoby docela jako taky takový problém. A vidíme to vlastně i u naší centrální banky, jo, která prostě v podstatě neustále se snaží zvyšovat úrokový jakoby sazby. Jo, čímž samozřejmě ovlivňuje nejenom bankovní sektor, ale i ten podnikatelský. A už jsme se o tom tehdy i bavili, že to je jakoby velký problém, protože tím jakoby dojde k útlumu ekonomiky a bude nižší HDP, což třeba se stane v Německu. Jo? Nevím, jestli se to stane prostě teď nebo příští rok, ale opravdu jakoby HDPčko Německa půjde velice důležitý. Tam už se to děje. Třikrát po sobě v kvartálu, dvakrát nebo třikrát po sobě v kvartálu, tam byl takovej propad, že v podstatě Německo už je dneska v recesi. Jo? No a u nás v podstatě, jakoby o čem já mluvím, jo, tak zase to přijde, protože jakýkoliv zásah do ekonomiky, jako takový, jako myslím makro, jako do velký, jo, tak vždycky jakoby trvá nějakou dobu, než se jakoby promítne v té společnosti. Jo. Takže já očekávám, že pravděpodobně HDPčko prostě půjde i u nás dolů.
Jo, prostě to je jakoby neodvratná záležitost. Jo. Ale jako, co je největší průser třeba Evropské centrální banky, tak je opravdu ten neřízený tisk peněz. Oni podle mě prostě si, já nevím, každý den vytisknou paletu 500 eurovek, nebo prostě co to je, jako, jo, a prostě jakoby takhle to dělají každý den. A 68 milionů euro, 68 milionů euro měsíčně nad potřebu. To znamená, že oni úplně zbytečně každý měsíc tisknou takovej šílený objem peněz. No jasně, tak oni je tisknou, čímž v podstatě prohlubujou jako inflaci, nebo zvyšujou inflaci, jo, abych byl správně, jako, abych to správně řekl. Jo, což je naprosto jako neskutečný. A to je jenom krůček jako od hlavního důvodu, proč zavíst, že jo, digitální měny. Protože v podstatě ty papírové peníze najednou zmizí. Nikdo neví, kolik jich bylo. Nikdo nemá nějaký přesný přepočet. Oni udělají nějaký kurz, jo, nevím, jestli to bude 5:1 nebo 2:1, to je úplně jedno. Někdo tomu říkal třeba měnová reforma, jo, za komunistů u nás, jo. Dneska tomu budou říkat přeměna na digitální měnu. Ale ve výsledku v podstatě je to úplně to samý, protože když převádím jednu měnu do druhý, třeba z té fyzické na tu elektronickou, tak musím stanovit kurz. Stejně tak, jako stanovovali kurz Německo, když přijímalo euro, nebo Chorvatsko teď, jo, že z těch kun, nebo co to tam měli, tak teď vlastně platí eura. Takže nějak se udělal nějaký kurz a prostě se to přepočetlo. Jo, peníze jako kuny zmizely, ty se stáhnou z oběhu a prostě existovat nebudou. Takže už nikdo ani nebude vědět, kolik jich bylo. Nikdo ani nebude hledat, ani pátrat, ale prostě smíří se s tím, že hold třeba prodělal a nebo vydělal. Záleží, jaký stát je. Ale jediná záchrana pro země eurozóny, tak aby nešli ke dnu s Evropskou bankou, no tak je trhnout se od té jejich měny a udělat si vlastně domácí, jo, zase naspátek, zase, jo, takže oni nás prostě ženou do extrému, jo, a je jedno, jestli to je eurozóna, to je jeden extrém, anebo třeba digitální koruna, to je druhý extrém, protože já v České národní bance nedělám, v tiskárně nějakých peněz a tak dále taky ne, takže nevím, v jakém objemu třeba Česká národní banka ty peníze má. Jo, jestli oni sami vůbec ví, kolik těch peněz je. Jo, to je na tomto nejhorší, protože my nemáme vůbec jako přehled. Oni nějaký přehled samozřejmě mají, ale nevšiml jsem si, že by někdo ho někde nějak zveřejňoval, že by řekl, v oběhu je tolik a tolik peněz. Jirko, k tomu se váže ještě jedna událost, a to obrovský podvod, který udělala Evropská komise. A v podstatě to byla obrovská rána, jedna z největších ran vlastně těch inflačních. A to byl ten podvod, kdy šla Evropská komise proti pravidlům Evropské unie, proti pravidlu, že státy Evropské unie nemohou společně ručit za společný dluh, že to je nemožné. Oni toto prolomili. Na základě toho udělali nebo vytvořili ten takzvaný fond po té koronavirové pandemii. V podstatě se jednalo o nějakých 700, tuším, miliard eur, který si ale Evropská unie půjčila. Takže díra jako blázen. A mě úplně zůstaly teď stát vlasy hrůzou na hlavě, když jsem se v českém mainstreamu dočetl,
že na obnovitelný zdroje si Fialova vláda půjčuje 160 miliard, tuším, nebo 160 milionů. Ne, 160 miliard. No, miliard určitě. Jo, na obnovitelné energie právě z tohodle toho fondu. Dík, to je úplně, to je, oni sekají jednu inflační ránu za druhou. Jestli to vidím teda tak v pořádku. No, vidíš to v pořádku, protože čím víc prohlubují jakoby dluhy a tak dále, čím víc těch peněz tisknou, dávají do oběhu, no tak tím víc se dostáčí inflační spirála. U nás samozřejmě taky končí. Jo, ta inflační spirála není něco jako, co nikdy neskončí, co je prostě, co nemá konce. Jo. Ono to nějaký konec samozřejmě má, jo. Může to být třeba v podobě nějaký hyperinflace, jo, kdy chleba bude za 10 000 korun a podobně, jo. A nebo taky skončí třeba na těch, já nevím, 20-30%, jo, třeba jako vy, třeba chudáci Maďaři, teď jak to momentálně mají a tak dále, jo, a pak se to zase ustálí. Ale to neznamená, že Evropská unie nebude mít inflaci třeba 20% příští rok a Maďarsko třeba jenom 3%. Jo. A když už jsem srovnával ty ceny energií, tak třeba v tom Maďarsku je vidět, že opravdu ty ceny energií mají daleko, daleko níž než my. Takže oni i přes celou tu inflaci, kterou tam mají, tak jako v podstatě je to šul nul, jo, když si to tak vezmem, protože oni ty energie opravdu mají daleko levnější. Já si myslím, že to je spíš jakoby otázka přístupu toho státu, jestli opravdu chci zatížit svoje občany, anebo ne. V Maďarsku se rozhodli, že zatěžovat občany nebudou. U nás, v České republice, tak koho zatížíme? No tak samozřejmě, že občany, že jo? Kdo jiný přece tady bude živit stát, jo, který v důsledku jsme my sami, ale my si volíme tuhle tu bandu nekompetentních sociopatů, psychopatů. Jo. A pak stát funguje v podstatě jako metla na opozici, metla na proti mainstreamový nějaký názory. Jo. A metla proti jakýkoliv alternativě. Jo. Jakmile někdo se ozve, řekne, ale proč obíráte důchodce? Proč si tady půjčujete peníze na nějaký blbosti? A stejný peníze, o který okradete důchodce, tak rozdáte na jakýsi dotaci dům po babičce. No co to je za blábol? Co to je za nesmysl, jaký dům po babičce? Když už má někdo peníze na to, aby měl dům, tak nepotřebuje jít přece žebrat ke státu o nějaký jako jakýsi dotace, jo. Co to je, tak jako oni okradou důchodce a pak řeknou, no tak víte co, tak když jsme vám sebrali důchody, tak si běžte požádat o dotaci na zateplení. K čemu bude lidem zateplení, když nebudou mít co do huby, když to řeknu takhle, jakoby, tak jak to je, tak jak to vidím. Je to, a to je prostě skandál. Je to přesně tak, jak samozřejmě říkáš. Vážení a milí posluchači, protože máme už, už máme dalece po čtvrt na devět, tak samozřejmě tento vysílací čas je určený teď zejména vám, takže můžete volat na studiový telefon 608 065 958. Určitě se těšíme na vaše telefonáty a můžete posílat dál i vaše SMSky. Už tady od vás nějaká SMSka přišla, takže já se teď přesunu k vašim dotazům a budeme je s Jirkou na ně odpovídat. Tak, Jirko, máme tady první dotaz. Dobrý večer, omlouvám se, zpráva, která došla, nedokončení mi ujela. Jo, to já tady vidím, to je v pořádku. Poslouchám vás o tom, co za hrůzy nás čeká a mám v mysli slova Fialy. Cituji,
Ukrajinskou pomoc jsme zvládli a půjdeme ještě dál. Já to dočtu za chvilku, protože máme tady telefon, tak já vezmu ten. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Zdeňku, pane Jirko, já si nepamatuju příjmení, omlouvám se. Nevadí. Dobrý večer, nevadí. Já tady je Milena, volám z Německa. Ano, paní Mileno. Já bych chtěla jenom trochu oponovat s tím Rakouskem, co se energii týče, protože moje dcera tam žije, tak jsme to porovnali. Hmm. A jednou tak velký byt, jak já, má, jsou tam 4 osoby. Ta myčka, sušička, pračka, světlo, telefony. Takže já šetřím jak blbeček. Platím 40 euro a oni platí 60. Takže to se mi nezdá, že by Rakousko mělo drahou elektriku. Drahou? Druhá věc, Lassen Ausgleich. No, povídejte. Lassen Ausgleich, já už se s tím zabývám 2 roky. Já to všem vyprávím a bubnuju a akorát lidi mě nadávají. Takže jsem s tím přestala. Jenom jako upozornění nebo informace, co vám chtěla říct, že ten Lassen Ausgleich, já teď nevím, jak jste to říkala, že je to česky, poslední z té druhé světové války zaplatil 1989 zpátky. Ano, ano. Jenom abyste si udělali představu. Hmm. Takže to, že to je a že to bude a že u vás to nebude, nevěřím, protože to je to samé jak s tím důchodem, když jsem mýmu kamarádovi říkala, že ten důchod u vás není udržitelný, že ty důchody tak se zvyšil, že tady je to 0,3% za rok nebo něco takového. Hmm. Tak se mi vysmála, říkala mi, ale to my to máme od zákona. Já jsem se smála na druhou stranu a jsem říkala, zákon se dále změnit. Mm-hmm. A jak rychle byl změněný zákon? Přesně no. Tak. No. Další věc, co se týče Německa, tady prostě ty lidi jsou, já bych řekla, víc fyšik, protože tady hned je každý k soudu, oni o tom nemluví, ale teď například jeden policista dal Strafanzeige, jak se to jmenuje? Trestní oznámení. Kvůli uprchlíkům. Ano. Takže to si myslím, že ty lidé se tady víc brání. Teď i příští rok je přece volba do Evropské unie, tak se lidi můžou ukázat, nenadávejte na politiky, nadávejte sami na sebe, že nic neděláte. Přitom ty volby do té unie jsou důležitý. Právě. Tak když tam budou sedět jiní a ne ty, co tam teď sedí, tak by se možná ještě dalo něco změnit. Ano. Určitě. A pak bych chtěla dát jenom rychle informaci, nevím, jestli to ví to, ale 12. září, to je mi teda nejdůležitější, mám na srdci, že bude stávka. Hodinová stávka, dozvěděla, pan Bureš to ví taky a dozvěděla jsem se to na Svobodném vysílači. A takže si myslím, že by se lidi mohli ukázat hodinovou stávku. Kdo je proti této vládě. Já už vidím, že to zase bude 2000 lidí. Takže informujte se, oni Svobodný vysílač prosil o pomoc, aby každý doma třeba z toho listu vytisknul a házel to do stránky, aby lidi byli informovaní. Ale nejsou to, není to z vlády, organizuje to stávkový výbor nebo něco takový, ale myslím si, že vy se budete informovat, když to ví pan Bureš, takže se to dá někde dohledat. Takže to bych moc poprosila, aby se to říkalo dál a aby se lidi organizovali 12. září, to má být. Udělali to schválně tak, protože kvůli tomu 11. září, takže 12, kvůli 11. září to padly ty v Americe ty dvojčata. Mrakodrapy, takže 12. září. Informujte se, určitě se to dá najít, a když tak u pana Bureše se to určitě, kdo bude mít zájem, dozví a organizujte se a něco uděláme. Takže dobře. To je vše. Takže moc krát děkuju, že jste mě poslouchali. My děkujeme za zavolání, paní Mileno. Mějte se hezky, díky. Naslyšenou. Moc krát děkuju, vy taky hezký večer. Večer.
Tak, to byla paní Milena z Německa. Ten Lastenausgleich, to je právě to sdílení břemene, to je to faktické vyvlastňování. A skutečně od toho roku 1952 až do roku 1989 mnoho Němců toto sdílení břemene, tenhle Lastenausgleich, platili. Jo, pokud nechtěli přijít o svoje nemovitosti a majetky. Takže to my, až budeme platit účet po Fialovi, tak to bude na 200-300 let. Jako, jo. To, ano. To už nebude takhle krátká doba, jakých 50 let nebo něco takového. Tak, to tak no. Ona přijde nějaká měnová reforma, jo, bude to jedním tím, šupem. No to jo, no, ale stejnak ten dluh jako neodmázneš, že jo, jestli bude jednou větší nebo jednou menší, to je jedno, ale prostě bude obrovský. A co se týče těch cen těch energií, tak jako Německo s Rakouskem mají téměř, jo, srovnatelné ceny. Jo, my máme ještě o 1-2 centy vyšší ceny za elektřinu jako domácnosti než oni. Ale to neznamená, že všichni, protože někteří mají ještě fixované sazby. Ano. A platí víc nebo míň. Jo? Samozřejmě každý si to fixoval jinak, jo? Ale v globálu, v průměru, tak opravdu to tak je, jakože my, ten střed Evropy, od zhora dolů, Německo, Česká republika, Rakousko, Itálie, tak prostě jsme nejdražší. Jo? Plus samozřejmě ještě tamhle ten ostrůvek, který mu říkají Velká Británie a Irsko. Jo? To je prostě, to je tragédie. Zbytek jako jenom je směšný. Jo? Směšný, opravdu. Protože třeba, když jsem mluvil i o tom Maďarsku, tak Maďaři mají čtyřikrát levnější elektřinu než my. Jo? Ukrajinci teda 10krát samozřejmě. No, ale, tak jasně. Jo, prostě takhle je stav. No. Tak já jdu na další, tedy ten dotaz, který jsem předtím nedočetl. Dobrý večer, omlouvám se, zpráva, která došla nedokončená, mi ujela. Poslouchám vás o tom, co za hrůzy nás čeká, a mám v mysli slova Fialy, cituji: ukrajinskou pomocí jsme zvládli a půjdeme ještě dál. Tak to bude asi to, co právě říkáte, si myslím. A nevěřte, že budoucí vláda, pokud nějaká bude, by stíhala tyhle vlasti zrádce. Bude tam Babiš a ten se chystá na koalici s ODS. Hezký večer, Sylvie z Ústí. Já jsem bohužel taky zaznamenal zprávy, že by ANO šlo do koalice s ODS, což teda je pro mě samozřejmě jako šok, protože prostě to, co se děje teď v té poslanecké sněmovně a vůbec v té politice, tak vůbec nechápu, jak by mohlo ANO nebo vůbec Andrej Babiš koketovat s myšlenkou, že by šel z ODS do koalice, ale pokud to udělá, tak prostě bohužel, no. No tak to potom, ale jako můžeme rovnou parlament zrušit, že jo? Jo, no tak tohle, jasně. Tohle opravdu by byl sňatek jako z čistého rozumu, ale já bych řekl, že sňatek jako z čistého bláznoství, jo, protože to je spojovat jako nespojitelný, to prostě je nesmysl, jo. Pakliže by ANO s ODS-kou takhle jako se zpronevěřili svým voličům, který se vlastně k smrti nenávidí vzájemně, jo. No tak, tak by to prostě udělalo explozi a všichni jejich voliči, tak by se rozutekli do všech stran, jenom ne prostě, jo, k té ODS-ce nebo k ANO, jo. Já neříkám ODS-ka, ANO, byl to dobrý koncept, kdysi. Jo, kdysi i Fiala mluvil jako normální člověk, jo, na těch starých záznamech. Ale dneska už je ta propast mezi Fialou a mezi národem a zbytkem národa tak obrovská, že já si neumím představit jakoukoliv transformaci ODSky bez změny jejího vedení. Protože opravdu, jestli někdo si myslí, že ODSka jako pod vedením Fialy nějakým způsobem jako zazáří a bude někdy roky pokračovat, tak se opravdu zbláznil, protože oni už ty volby s Fialou ve vedení a s těma nesmyslama, co dělají, v životě vyhrát nemůžou. Je to přesně. Legálně.
No tak jasně. Tak slyšeli jsme jejich prezidenta Pavla, že? Pepu? Mm. Jo? Tak. Pepa. Petr Pavel. Kope cestičku, no. Tak kope cestičku strašně teď lobuje za tu korespondenční hlasování, nebo elektronický, nebo jaký. Je to jasný proč. Takže uvidíme, nicméně tady se nejedná jenom o nějakou ukrajinskou pomoc, co teda jsme podle Fialy zvládli, ale ono se tady jedná hlavně i o ten Green Deal, protože vy, co jste poslouchali a co posloucháte zpravodajství Geopolitan, tak určitě si vzpomenete na nedávné zprávy o tom, jak obrovská chobotnice, v podstatě složená z lobbystů a takzvaných ekologických neziskovek, byla přichycená na Habekově ministerstvu hospodářství. A tyhle peníze, který oni, tedy vláda, v podstatě by měla vynakládat šetrně, tak ona nejenom, že je dává i do takovýchto neziskovek a dalších nesmyslných projektů, ale ona to bude dělat i dále a bude to dělat stále ve větším. A ty peníze, ty opravdu, tak jak říká Jirka Froněk, tak ty nezíská nikde jinde než od občanů. A to buď na dobrovolný, tak i na nedobrovolný bázi. Tečka. To prostě tam není o čem diskutovat. No, ono třeba na daně se nikdo nás neptá. To je čistě nedobrovolná věc. Jako, mě se nikdo neptal, jestli chci platit DPAčko 15 nebo 50%. To prostě tak je. Jako to nikdo, jako, nikdo jako vyřešit nemůže. A co se týče třeba té ukrajinské pomoci, tak já samozřejmě to nechci hodnotit. Já nechci hodnotit, jestli ukrajinská pomoc je dostatečná, malá nebo velká. Já hodnotím to, jakým způsobem se vláda chová k vlastním občanům, protože je to vláda České republiky, nebo měla by být aspoň. A v jejím zájmu by měly být primárně občané České republiky. A pak až nějací jiní, jo, ať to jsou, já nevím, že jo, Ukrajinci, Rusové, Číňani, Tajvanci, Australani. Jo, to je úplně jedno. Jo, ale já hodnotím vládu podle toho, jak se chová doma, protože má to být naše vláda, ne Péťovo. Jo, a jestli Péťa půjde ještě dál, no tak já doufám, že půjde dál o pár zemí jako mimo Českou republiku. To je jako nejlepší volba pro nás, pro všechny. Aby šel opravdu dál, ale jako o několik hranic dál. Jo, čím dál bude od České republiky, tím líp pro její občany. A to je fakt. Tak, máme tady další SMSku, tak já ji přečtu. Dobrý večer, Svobodné rádio. Mám dotaz k tomu vyvlastňování v Německu. Ti politici, kteří toto schvalují, těch se to vyvlastňování bude také týkat, nebo budou mít nějakou výjimku? Hlava mi nebere, že bych toto jako německý politik schvaloval sám proti sobě. Díky za odpověď. Honza ze Zlína. Tak, to je... Ono je to úplně jednoduchý. Taky měli jsme to už, je to trošku delší dobu ve zprávách, ale ta zpráva hovořila o tom, že politici, korporace, boháči, miliardáři, že všichni tihleti si svoje aktiva, svoje finance přesunuli do zahraničí. To znamená, že i kdyby oni měli nějaký baráček na Vanze a podobně, tak ano, jich se to dotkne taky, určitě, protože taky budou muset platit, ale jim to bude jedno, protože oni těch peněz si ulili za těma hranicema tolik, že v podstatě je to neohrozí. Jo, takže pro ně je to v podstatě
pár drobných. To, co pro většinu z nás jsou ohromný balíky peněz, pro ně jsou to jenom drobné. A právě, že bohužel mezi tím, co tady se vytváří obrovské dluhy a obrovské deficity, tak současně s tím dochází k takovému velkému odlivu vlastně peněz mimo, úplně mimo eurozónu, mimo Evropskou unii. Já jsem teď viděl, je to tak týden dozadu, reportáž z veřejnoprávní německé televize ARD, možná, že to bylo na CDF v druhém programu, nevím, to je jedno. Každopádně v té reportáži se mluvilo o tom, jak nebo kteří politici si vlastně svoje peníze přesouvají do daňových rájů. Ta reportáž se zakládala na studii zhruba 600 investigativních novinářů z celého světa. A teď dobře poslouchejte. Na prvním místě byl jemenský, já nevím, co oni to tam mají, krále nebo koho, prostě ten vládce z Jemenu. Ten byl na prvním místě. Na druhém místě byl citován Volodymyr Zelenský. A víte, kdo byl na třetím místě hned za Volodymyrem Zelenským? Andrej Babiš. Takže samozřejmě můžeme si myslet, je to zpráva z veřejnoprávní televize, ještě německý, takže si o tom můžeme myslet v podstatě, co chceme. Nicméně faktem zůstává, že vlivní lidé, bohatí lidé a superbohatí lidé, tak ti už se dávno postarali o to, aby si svoje peníze a většinu svého majetku uchránili. Takže těch se to netýká. Tak Jirko? No. Já se nechci jako zastávat Babiše v tomhle případě, jo, ale třeba rozdíl mezi Zelenským a Babišem je jako velice markantní, protože Babiš je podnikatel a ten ty svoje peníze, tudíž ty aktiva vybudovaný, tak nějakým způsobem jako získal čistě. Jo, když to tak jakoby řeknu, jo, neohrabaně, jo, tak prostě pomocí biznesu, ale pomocí jakého biznesu získal Zelenský ty peníze. Jo, já jsem si nevšiml, že by byl nějakým podnikatelem, jo, na Ukrajině, že by prodával klobásy a šunky a já nevím co všechno, jo, to prostě nedělá, takže on ty peníze nabyl taky jinak. Samozřejmě máš pravdu ve všem, oni ty svoje aktiva rozmisťují po celém světě a je to z důvodu toho, kdyby náhodou sklapla past, jak se říká, tak měli někde nějaký hnízdečko, kam by za A mohli zmizet a co jim nějakou tu hodnotu přece jenom nechá, jo, protože to stejné se děje vlastně tady, jo, dělá se hon na Rusáky, takže teď jakoby každý, kdo je blízko Putina, tak se mu ten majetek, že ho zabavuje. Zabavujou se v Německu, se zabavujou třeba auta, jo, což je zajímavý, ale jakoby zabaví třeba ruský auta jako stát. Jo, a nezajímá, jestli ten Rus je dobrý nebo špatný, jestli je jo, z toho špatného vrhu nebo dobrýho vrhu, jestli je vlevo, vpravo. To nikoho nezajímá. Prostě je to Rus a o to, jak mu to seberou. Jo, tak takhle by to mohlo být třeba i v jiných zemích, že jo? Jo, takže to, že oni diverzifikovali, to znamená rozložili svůj majetek po celém světě, je úplně, úplně řeknu, přirozený, i když v tom špatném slova smyslu. Jo. Stejně tak jako vrah schová tělo vlastně, jo, nebo něco takového, takže jo, nebo zlikviduje, že jo, stopy, tak v podstatě takhle jako oni si rozdělujou ten majetek po světě úplně stejným způsobem. No, my jsme zapomněli zmínit ještě jednu věc. A tou je ten obrovský podraz Rakušana a Fialy na občany České republiky. A tím podrazem je myšlená ten
migrační pakt Evropské unie. Protože samozřejmě to je další černá díra na peníze daňových poplatníků a i ta se bude lepit právě případně z takto vynucených peněz, v podstatě ukradených peněz občanům tohoto státu, ale jak říkám, a zaznělo to v dnešním vysílání, pokud k tomu dojde, nebudou mít lidi šanci se proti tomu vůbec jako obránit. Vůbec. Hmm. My jsme se o tom nebavili a to jsi mi úplně teď jakoby nahrál na smeč, protože jsem si úplně vybavil, jak jsem poslouchal někde Jana Zahradila, jsou desky, jak vyprávěl, jakoby, že ty pokuty, to 20 000 € za hlavu a tak dále, že prej se nás netýká, že my jsme přece jakoby přijali spoustu migrantů a myšleno jako ty z Ukrajiny. Jo. A mě teda zajímá, jo, teda když teda Zahradil tohleto říká, tak kde máme těch 20 000 za každou hlavu toho Ukrajince ostatních států, kteří je nepřijmuli? Ano, to je výborná otázka. Jo, rozumíme si, jo? Jordánský. Oni nás chtějí trestat za to, že my nebudeme si brát nějaký Eritrejce, Somálce, já nevím, co to všechno tam pluje na těch člunech. Jo, z těch konců světa. A když my je nepřijmeme, tak dostaneme teda pokutu 20 000 za každýho z nich. Jo, ale to, že jsme tady přijmuli, já nevím, jestli 500 000 Ukrajinců, tak krát 20 000 €, tak jako já bych řekl, že tím bychom si jako zahojili rozpočet. Tak kde ty peníze jsou? Jakoby těch zemí, který je třeba nepřijmuli, že? Jak ten výpočet probíhá? Takže vidíme, že to je prostě podvod. Promiň, že ti... Jo, ne, v pohodě. Já totiž to nevím, jestli už vstoupil ten pakt v platnost. Jo? No tak v tom případě ale Zahradil automaticky nemá pravdu, že jo? Jo, protože on tady mluví o tom, že my jsme byli solidární vůči Ukrajincům. Ale tímhle tím... Nikdo po nás nebude chtít peníze, ale... ale jako vem si, že ty kóty byly naprosto předtím jasný. Všichni říkali kóty, musíme se rozdělovat všichni podle kóty. Jo, a teď najednou, když je problém na Ukrajině, tak najednou kvóty zase nikde nebyly. Ale ty kvóty tam jsou v tomhleto migračním paktu a jsou tam dost ostrý, my jsme to tu zmiňovali, a ty kvóty mluví o každém roku. Ty kvóty, ty státy mají povinnost tu kvótu naplnit každý rok. Takže to není jako, že my, že nás se to netýká. Samozřejmě, že nás se to týká, protože ty kvóty se budou samozřejmě navyšovat. Čím víc sem přichází těch migrantů, tak tím víc se ty kvóty budou samozřejmě navyšovat. Německo trpí momentálně takovou migrací v podstatě skoro jako v roce 2015, jo. Ty mají obrovský problémy. Dneska zase byla demonstrace, já nevím, kde to přesně bylo, počkejte, já vám to povím. Ta byla v Görlitzu, protože se tam zase se tam servali prostě imigranti, mladí, a jako ty lidi toho mají plný zuby. Jo, a ty problémy samozřejmě narůstají. Oni ne, že ubývají, oni narůstají. A my toto ještě budeme platit i tou cestou toho vyvlastňování. Tak protože jinak... my tohle totiž ještě ani neznáme. To, co zažívají na západě, my ještě neznáme. A my teprve tohle to všechno teď objevujeme. Jo, ty vymoženosti toho západního světa a Evropské unie. Jo, s těmahle kótama, takže my buď Českou republiku v podstatě přetvoříme na předměstí Marseille, anebo třeba nějakého, já nevím, Kreuzbergu v Berlíně. Ano. Jo. V Görlitzer Park, promiň, v Görlitzer Park mimochodem teďkon dalších 5 migrantů,
tu nebo kolik, znásilnilo několik nezletilých malých holek, jo? Lítá to taky po německém mainstreamu. Takže tolik ke Kreuzbergu. Promiň, že jsem ti do toho vstoupil. Ne, to je jako odporný, jo. Ale vem si, že my máme dvě možnosti. Buď to se necháme přetvořit teda na nějaký to západní předměstí, jo, o kterém jsem se bavil, anebo prostě holce z toho budeme muset vyplatit. Jo, ale vidíme, že ty země na západě se z toho nějak nevyplatily. Jo, ostatně samozřejmě oni ten svět jako kolonizovali, o Francii a tak dále se vůbec nemusíme bavit. Ano. Jo, která tam vzali Alžířany a Marokánce, já nevím, tady ty všichni, jak si to tam jakoby do sebe natáhli. Ale tohle je jakoby bonus navíc. Tohle jsou prostě lidi, kteří nemají jídlo, kteří nemají vodu, nemají přístup k vodě a tak dále. A jediný způsob toho, aby oni mohli přežít, tak je to, že utečou prostě do Evropy. A to je to, co prostě Evropa bude teď zažívat. A není to díky klimatu, ale je to díky tomu, že Evropa nabízí tohleto. Jo, ano, to je to tak. Jako, jo, je to prostě nabídka, kterou oni nemůžou odmítnout. Takže pak se jim nikdo nemůže divit, že na nějakých člunech utíkají do Evropy, protože ano. Evropa tohle to umožňuje, ta to nabízí přímo. Existují lodě, které je sbírají a div je neznásilňujou tím, že nutí pojďte k nám do Evropy, my vás tady všichni chceme, tady se nemusí pracovat, tady můžeš na koupališti zmydlit koho chceš, jo? Tady peníze rostou na stromě a tak dále. S tímhletím oni sem jdou. Protože tohle to všechno jede podle agendy udržitelného rozvoje, které je pro nás, pro obyčejný lidi, samozřejmě neudržitelný. A je úplně jedno, jestli se bavíme o tom podvodu zvaným pandemie, o podvodu zvaným klima, krize, o podvodu zvaným energetická krize, o podvodu zvaným migrace a multikulturalismus a dalších, jo, to prostě všechno, oni tu agendu přesně tak, jak je sepsána, samozřejmě naplňují. A já jenom, abych na to nezapomněl, tak velmi pozorná paní posluchačka Olga Králová z Dobronína, tak mě tady opravila správně, píše: dobrý večer, myslím, že jste dříve říkal, že ten první byl jordánský král, ne jemenský. Ano, byl to jordánský král, mně se to popletlo, takže já se omlouvám posluchačům a děkuju paní Králové za SMSku. Tak. To je fajn, že lidé aspoň dávají pozor. Jo, je to výborný, protože... My zpracováváme denně tolik informací, že někdy se prostě do toho člověk jako trošku zaplete. Nikdo není neomylný. Ale pojďme se podívat teďkon taky jako k tomu řešení, jo? Jak z toho ven. My se o tom bavíme v podstatě už několik posledních týdnů. Podívejme se, jak dopadají teďkon volební průzkumy a volby v Německu. AfD, Alternativa pro Německo, která je v podstatě ekvivalentem v České republice SPD Tomia Okamury, tak těm zase stouply o 1% další preference. Jo, ty Němci to prostě vidí. Oni vidí, kam je celá Evropská unie a ty figurky, které jsou tam nastrčené v té vládě, jako je Berboková, Habeck, Scholz, Lindner a další, tak oni vidí, jak vedou to Německo k té destrukci. My v České republice tou šílenou destrukcí procházíme samozřejmě taktéž. A tady, když jsem se podíval, a teď je teda otázka samozřejmě do toho, jak byly, nebo jak jsou pravdivé, nebo dalece od reality. Ale když jsem se podíval teď na průzkumy, co byly naposled, a viděl jsem, že tam SPD má nějakých 9 nebo 10%, tak já jsem si říkal, toto přece nemůže být pravda. Když SPD má v podstatě tu reálnou politiku téměř totožnou s tou reálnou politikou té německé AfD,
tak kde je chyba? A přitom německá AfD v tom mediálním lynčování a v těch politických nátlacích na tom byla, si troufám říci, mnohem hůře než SPD tady v České republice. Tak kde je ta chyba? Máme telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Bratislav, Jižní Morava. Zdravíme vás. Dobrý večer. Ale zmíníš to, že jsme si ty migranty před 25 lety začali vykrmovat. To bylo nejen u nás, si myslím, ale po celé Evropě, pomoc Černouškovi a tak dále, jak byla ta akce, abyste mým zasílali peníze na jejich život, na školu, na toto, a tak jsme si jich vykrmili. Já jsem to teda se toho nezúčastnil, ale měli by si šáhnout na svoje svědomí ti, kteří se toho zúčastnili. Ano, ano, máte naprostou pravdu. Je to přesně tak, já si na a ty začalo. Děkuji, dobré vysílání a přeju vám všem pěkné zdraví i všem posluchačům. Děkujeme za zavolání, děkujeme. Také přejeme zdraví. Pěkný večer. Zdraví, mějte se hezky, naslyšenou. Tak, to výborně to pan posluchač Vratislav řekl. Já si moc dobře pamatuju, kdy hlavně v průběhu 90. let opravdu byly masové mediální akce nejenom na pomoc Africe, ale i na adopce dětí na dálku, jestli si na to pamatujete. Adoptujte si Černouška z Afriky na dálku. Sice ho nikdy neuvidíte, on zůstane u svých rodičů, ale vy ho tou adopcí na dálku tak mu pomůžete, aby měl potraviny, aby mohl jít do školy, aby mohl studovat. No, já když se na to podívám zpětně, tak kde... Když uplynulo nějakých, řekněme, těch 20 let, tak kde jsou ti vystudovaní tedy, když se jim tak pomáhalo v té době, jo? Ale to bychom mohli samozřejmě zabruslit do toho multikulturalismu trošku hlouběji. Nicméně toto je pravda a hlavně ta agenda, která je teď rozjetá úplně na plný oprátky, ta obrátky, tak samozřejmě ta taky nepřišla v roce 2015, jo. Ta přišla taky, na tý se pracovalo dlouho, dlouho, dlouho dopředu. Nejdřív byla agenda 21, ta jim tak nějak jako nevyšla, protože to státy, které se k ní zavázaly, tak to plnili jenom buď velmi zřídka, nebo spíše vůbec. Tak potom přišli s trošku tvrdšími i legislativními nástroji, a to v rámci agendy udržitelného rozvoje 2030. No a výsledkem je toho to, co my dneska všichni tady zažíváme. Tak, Jirko, máme poslední zhruba 3 minuty do konce. Takže tak to ještě spousta času, nějaký tak, dotaz? Takže dotazy už nemáme žádný. Posluchači nás dnes velmi pozorně celý pořad poslouchali. Takže mě v podstatě nezbývá, než se pomalu s vámi, s posluchači, rozloučit. Popřát vám pěkný zbytek večera, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. A ve středu si určitě nenechte ujít další zpravodajský pořad Geopolitan, protože tam budou velmi další zajímavé zprávy. Teď se toho děje opravdu, opravdu hodně. Takže Jirko, ještě tobě dám poslední. Jasně, já bych jenom poznamenal jednu jakoby důležitou věc, že opravdu jakoby v České republice, to je unikum. Česká republika je unikum v tom, že se tady šíří prostě strašně moc informací.
a mnohdy jsou i jakoby protichůdný. Jo, jakoby, že jdou proti sobě. Někdo tomu říká informace, někdo tomu říká desinformace. Jo, a pak právě tím, že lidé mají těch informací, řekněme, přehršel, mají jich hodně, tak se začnou v tom babrat a začnou si vytvářet prostě nějaký nesmyslný závěry. Jo, takže na to prostě by si lidé měli dávat pozor, protože nejjednodušší je vzít si fakta a z těch faktů si ten názor utvořit. Ne z toho, že jedna paní povídala, jo, nebo že stát je firma a podobný nesmysly. Jo, to prostě jakoby není pro nás jako pro alternativu. To je prostě pro nějaký kroužek bláznů. Jo, já se omlouvám, jestli nikoho urazím nebo naštvu, jo, ale já to vnímám trošku jakoby jinak. Jo. Mě zajímají fakta, zajímá mě pravda. A na základě toho my můžeme nějakým způsobem zanalyzovat to, co se bude dít. Jo. A o tom jsou naše pořady plus naše komentáře k tomu. Jo. Takže takhle. Je to přesně tak. Nás prostě zajímá, vážení a milí posluchači, pouze reálná politika. Reálná, ano. Přesně ta, tak. Ve které žijeme. A od které jsou odtrženi i naši vládnoucí politici. Tak Jirko, máš posledních 30 sekund. Přeji posluchačům krásný a především klidný víkend. Užijte si ho a příští týden určitě se zase nějak uslyšíme. Jo? A když ne příští, tak ten další rozhodně. Jo. Tak hezký večer všem. Děkuji. Výborně. Tak jo, takže to byla poslední slova. Mně taky nezbývá nic víc, než se s vámi tedy definitivně rozloučit a mějte se hezky. Naslyšenou.